čeká momentálně doby platnosti zákona Lex Ukrajina 2, na který naše vyhláška 13 roku 2005 navazuje, respektive budeme dnes hovořit i o vyhlášce 250 z roku 2022, která právě je tou inkriminovanou novelou. Ta novela má dvě části, my se dnes budeme zabývat pouze tou první částí a tou, která tu bezplatnou jazykovou přípravu upravuje ve středních školách. Já za chvíli předám slovo k podrobnějšímu popisu té novelizované vyhlášky paní doktorce Černíkové, která má na starosti jazykovou přípravu žáků cizinců, i paní doktorce Kašparové z Národního pedagogického institutu, kteří vám zase pomohou s tou přípravou. Ve stručnosti vám jenom řeknu, že věřím, že se nám podaří pomoct těm žákům, nejenom žákům z Ukrajiny, ale i ostatním cizincům o to, aby se do výuky na středních školách zapojili co nejdříve, aby se toho vzdělávacího procesu úspěšně účastnili v rámci středních škol ve všech oborech vzdělání, ať už s výučním listem nebo s maturitní zkouškou. A všichni asi musíme souhlasit s tím, že nejvíc se nám do toho zapojí právě tím, že budou nejenom na jazykové přípravě, ale i zapojeni do toho průběhu vzdělání ve všech ostatních předmětech. Takže budu držet palce nejenom těm žákům cizincům, pro které to není jednoduché, ale samozřejmě i vám, zejména učitelům v určených školách, pro které to bude možná nová část práce, možná již nějaká opakovaná zkušenost. Budu držet palce i zástupcům krajských úřadů, kterým to také spadlo na bedro ty určené školy. No a věřím, že po dobu nezbytně nutnou se nám žáci i s tím upraveným rámcovým vzdělávacím programem a intenzivní jazykovou přípravou ve středních školách uchytí a budou v nich úspěšně pokračovat. Budu samozřejmě tady k dispozici na vaše případné otázky, jak už v chatu nebo online, takže budu vás bedlivě poslouchat a pokusíme se vám na všechno odpovědět. Jestli teda teď mohu, tak bych předala slovo paní doktorce Černíkové, která má pro vás připravenou prezentaci a budu se na ty dvě hodinky s vámi těšit. Tak dobrý den. Já bych si... Takže dobrý den, velmi děkuji paní vedoucí Térové, že za její první prvotní slova. Chtěla bych upozornit na to, že můžete klást dotazy během celého odpoledne. Na dotazy bude po dobu, co já budu hovořit, bude odpovídat buď paní vedoucí Térová, anebo pan magistr Jan Fiala z právního oddělení a na ty dotazy k financování potom odpoví paní vedoucí Cahová. Velmi krátko, krátkosti, o čem tedy pohovoříme. Jedna z nejdůležitějších věcí financování bude na začátku, bez peněz bychom nemohli realizovat vůbec nic. Sdělím pár statistických dat. Potom konkrétně přejdu k tomu, k té jazykové podpoře, pro koho je určena, tudíž budu se zabývat žáky, předáme informace pro určené školy a o organizaci výuky a pak načrtneme možnou podporu po srpnu 2023. Tak. Podmínka, první podmínka nezbytně nutná, jak říkala paní vedoucí Térová, jedná se o tu inkriminovanou vyhlášku a to 1. září nabyla účinnosti novela vyhlášky
číslo 13 s číslem 250 z roku 2022. A zároveň jsme připravili metodický materiál k poskytování bezplatné jazykové přípravy ve středním vzdělávání, který byl zveřejněn na našich webových stránkách. Ještě doplním to, že tu skutečnost, že vyhláška má omezenou účinnost, takže pouze se zatím týká tohoto školního roku. Takže první podmínka, nezbytně nutná vyhláška. A ta druhá, to jsou finance. K tomu financování, než přednesu dva slajdy, bych vás chtěla upozornit, že je jako s námi první hodinu tohoto webináře je i paní vedoucí Cahová, paní vedoucí oddělení metodiky a financování škol a školských zařízení. Takže prosím, pokud máte nějaké dotazy, lze je položit hned teď na začátku po té krátké prezentaci těch dvou slajdů, anebo prosím do chatu, ale pokud možno do 15 hodin. Takže to, co ve stručnosti já mohu říci k financování, že konkrétní postupy stanoví krajské úřady, případně samozřejmě magistrát hlavního města Prahy, bude se postupovat obdobně jako v případě základních škol podle směrnice číslo 14 a finanční prostředky se poskytují v závislosti na počtu skupin a rozsahu jazykové přípravy, to značí 100 až 200 hodin, a nikoli však podle počtu žáků ve skupině nebo počtu žáků cizinců s nárokem. A financuje se z rezervy krajských úřadů. A k vykazování. K výkazu P104. Do týdenního rozsahu přímé pedagogické činnosti se budou zahrnovat i případné hodiny přímé pedagogické činnosti k zajištění jazykové přípravy. A pokud jazykovou přípravu zajišťují pedagogičtí pracovníci na dohodu, konanou mimo pracovní poměr, tak se pro mzdové prostředky vykazují v OON. Výkaz P1C01, zdroj financování je, jak víme, státní rozpočet, kromě podpůrných opatření z SF. A vzhledem k tomu, že výuka jazyková příprava nebo výuka češtiny jako cizího jazyka není v rámcových vzdělávacích programech, nezapočítávají se hodiny jazykové přípravy do vykázané v rámci přímé pedagogické činnosti do PH školy a vykazují se obdobně jako nepovinné předměty a hodiny přímé pedagogické činnosti jazykové přípravy zajišťované pedagogickými pracovníky na dohodu mimo pracovní poměr se v oddílu 8 nevykazují a hodiny přímé pedagogické činnosti jazykové přípravy se neuvádějí ve výkazu P1D-01. Všechny tyto informace jsou podrobně uvedeny v tom metodickém materiálu, o kterém jsem mluvila v tom prvotním slajdu. A možná se mohu zeptat, jestli máte někdo nějaký dotaz, který by mohla paní vedoucí Cahová rovnou odpovědět. Já vidím, že se paní vedoucí Cahová přímo hlásí, tak bych ji předala slovo, jestli mohu. Dobrý den. Já předpokládám, že teda na druhé straně jsou asi ředitelé, možná i zástupci krajských úřadů, je to tak? Ano. Tak. Já bych jenom chtěla říct, že
Pokud budete určenou školou, abyste vzdělávali žáky ze středních škol pro tu jazykovou výuku. Takže pokud budete teda určenou školou, tak krajský úřad už o vás v podstatě ví, že vám je potřeba zafinancovat i jazykovou přípravu ve střední škole. Nicméně tady bych chtěla říct, že každý krajský úřad si stanoví ty postupy trošičku jinak, takže tady je opravdu potřeba, abyste postupovali podle toho, jak vám ty krajské úřady řeknou, co po vás chtějí uvést do žádosti a tak dál a tak dál. Takže potom ty krajské úřady na základě toho, těch vašich žádostí, které formálně nějakým způsobem musí proběhnout, vám poskytnou finanční prostředky. A tak, jak bylo už řečeno paní Černíkovou, není to od počtu žáků, ale je to opravdu od počtu těch skupin a jejich rozsahu, to znamená od těch odučených hodinoskupin, tolik dostanete finančních prostředků. Je nutné taky říct, že v podstatě teď na ty 4 měsíce budete pravděpodobně žádat a v lednu možná znovu, nevím, jaký je postup krajského úřadu, protože v lednu se nám láme rozpočtový rok, tudíž nejdříve dostanete finanční prostředky na ty první 4 měsíce, to znamená září až prosinec, a potom dostanete finanční prostředky na ten zbytek školního roku. Jo, takže tady to dojde určitě to dostanete minimálně takhle na ty 2 části. Nemůžete to dostat najednou, protože každá část toho školního roku spadá do jiného rozpočtového roku. Ten postup podle směrnice je vlastně stejný jako u základních škol. Tady bych jenom upozornila, že směrnice teprve je novelizovaná, protože my jsme čekali na vyhlášku 13, až bude ve sbírce. Takže pokud byste si teď našli tu směrnici, která je zmíněná v prezentaci, tak tam bude jenom to ustanovení týkající se základních škol. Nicméně v tuhle chvíli je už naše směrnici, ty změny projednává ministerstvo vnitra a předpokládáme, že během září by nejhůř snad na začátku října by mělo dojít k tomu, že bude zveřejněna ve věstníku ministerstva vnitra, protože to je nějaký ten věstník pro obecní úřady s rozšířenou působností a krajské úřady, takže nicméně i na našem webu potom bude aktualizované znění té směrnice. Nicméně není to nic jiného než u těch základních škol, že pokud jste určenou školou, tak na to obdržíte finanční prostředky. Tak a já doufám, že už jsem vám řekla tak asi všechno, co jsem chtěla doplnit. Když tak se ptejte do chatu, já vám tam odpovím, nebo se rovnou zeptejte, jestli to nebylo jasné. Paní vedoucí, já tady vidím na vás jeden dotaz přímo v tom chatu. Kdy dorazí finanční prostředky na školu, jestli myslíte, že umíme už teď odpovědět? A to vám řeknu s jistotou, že to nevím, protože kdy dorazí prostředky na školu, tak záleží na krajském úřadu. Nicméně na tenhle titul nemůžou dorazit dřív, než ta směrnice bude účinná. Takže tady budete muset počkat, až směrnice bude účinná, teprve krajský úřad je možný, může ji aplikovat. Pevně věřím, že to bude dřív, než budete potřebovat peníze na září. Jo? Nicméně neznamená to, že pokud v rozpočtu máte nějaké peníze a potřebujete zafinancovat tady ty hodiny, že je nemůžete zafinancovat. Nicméně krajský úřad vám nemůže poskytnout prostředky dříve. Což ale nevadí, protože krajský úřad vám je poskytne od září, to znamená ne, že vám je dá v říjnu až od října, ale poskytne vám je na tu výuku, která už běží od září. Takže se nemusíte bát, že byste nedostali peníze, když to teďka zaplatíte ze svého rozpočtu, ale říkám, to by asi nemělo nastat. Tam bude jenom ta krajní nouze, kdy my jsme bohužel opravdu tu směrnici nemohli dát dřív ministerstvu vnitra k projednání, dokud nebyla vyhláška 13 v novelizovaném znění ve sbírce zákonů. No, takže tady ta časová souslednost bohužel byla nutná, bylo nutné ji dodržet. Takže nebojte, peníze dostanete. A říkám, předpokládám, že krajské úřady vám, že většinou z vás krajské úřady zřizují, takže
i krajské úřady by vám měly říct, jaké termíny oni budou mít nastavené. Jo? Ne, financování učebních materiálů možné není. Prostředky jsou určeny pouze na platy. To znamená, ty prostředky z krajské rezervy, které dostanete navíc, budou určené pouze na platy. Případně pokud máte dohodáře, může to být i v dohodách. Ale je to, ty prostředky jsou určeny pouze na personální zajištění té jazykové přípravy. To se týká učebnic, tak učebnice je potřeba hradit z těch obecných ONIV, co má škola k dispozici. Nicméně pokud má nově žáky, nebo respektive od září určitě má nějaké nové žáky, ale pokud ve srovnání s loňským rokem máte jako škola více žáků právě díky ukrajinským žákům, tak můžete dostat navýšené prostředky ONIV právě na tady ty vyšší výkony, které ve škole máte. Jo, takže i na tohle je pamatováno, na tohle krajské úřady můžou financovat z rezervy. Zřejmě není to jazyková příprava, ale jsou to ti noví žáci, na které byste dostali prostředky jako ostatní neinvestiční výdaje. Tak. Děkujeme za odpověď. Ještě se tu hlásí pan Báča, tak máte slovo. Dobrý den, tady je Báča, Gymnázium Svitavy. Já mám takový dotaz. Byla tam řeč o tom, jak zařadit učitele, kteří budou v těch jazykových kurzech vystupovat jako lektoři. Je možné učitele, který pracuje normálně ve škole, má úvazek, dejme tomu 21 hodin, lze ho vzít, toho učitele, na tento kurz na dohodu? To není asi otázka na mě. Nicméně personálně je to asi možné řešit jakkoliv, může to být řešené i nad úvazkovýma hodinama a podobně, dohodama, ale to vám asi odpoví spíš paní Černíková nebo paní Térová na tohle. Já se tady vyjádřím k tomu, jak postupovat, když dojde poklesu skupin, tak pokud dojde k poklesu skupin, tak minimálně krajský úřad asi o tom bude vědět. Jak jsem říkala, určitě je rozdělené to financování na ty dvě části, to znamená září až prosinec, leden a zbytek. Takže je možné, že vám i třeba vzhledem k rozsahu té jazykové přípravy na ten leden až další měsíce krajský úřad dá třeba méně prostředků nebo přepočtené na měsíce méně prostředků, záleží, jaký rozsah budete mít. Nicméně pokud jsou to částečně účelové prostředky, které dostanete jakoby navíc, takže pokud se ten rozsah změní, tak opět si myslím, že krajský úřad má nějakým způsobem buď mechanismy, anebo je vracíte jako nevyčerpané v závěru roku. Takže to je taky možnost. Sazbu hodinovou vám neřeknu, tady předpokládám, že krajské úřady v podstatě mají používají nějaké průměrné platy v té škole. Krajské úřady už tohle prostě mají nastavené, jak postupují, kolik peněz dávají na tu jazykovou přípravu, takže předpokládám, že obdobně budou postupovat i v těch středních školách. To znamená, stanoví nějaký objem prostředků, který dostanete. Tak, děkujeme za odpověď. Já poprosím paní Soukupová, Marta se hlásí, má další dotaz na paní Cehovou, děkujem. Dobrý den, tady Mrvová, ředitelka Středního odborného učiliště gastronomie v Praze. Já jsem se chtěla zeptat možná na to též, právě když bylo doučování z Národního plánu obnovy, tak bylo přesně stanoveno, že to může být z dohod a kolik můžeme poskytovat jako hodinovou sazbu pro ty učitele. To znamená, tady u tohoto stanovuje tedy krajský úřad nebo zřizovatel prostě? Paní Cehová, máte stlumený mikrofon, se omlouvám. Jo, tady to stlumuje. Tak tady žádná hodinová sazba samozřejmě není stanovená. Krajský úřad ale musí samozřejmě postupovat hospodárně a efektivně, to znamená, nemůže nás napálit nějakou hodinovou sazbu, která vůbec v té škole není. To znamená, respektuje, jak jsem říkala, nějaký průměrný plat té dané školy,
mají na to určitě nastavené nějaké mechanismy, jak kolik prostředků dávají. Pokud je to někdo, kdo to má třeba v pracovní smlouvě, tak tam zase může to být trošičku jiné, ale určitě vám nedají žádných jako 300-400 hodin, jako nějaké nesmyslné prostředky na jednu hodinu. Postupují tam prostě stejně na základě nějakých pravidel. Jo. To chápu. A když to bude jako nadúvazková hodina, tak bychom to platili jako nadúvazkovou hodinu v tom případě? Oni vám ani nedají jako nadúvazkovou hodinu. Dají vám to, jako kdyby to byla běžná hodina. Určitě nemohou vám dát, protože u nadúvazkové hodiny, vím, kam směřujete, tam je ten dvojnásobek hodinového platu, říkám, průměrnou hodinovou, průměrný plat vám na ten rozsah dává krajský úřad. A znamená to, že teda výhodnější je přijmout cizího pracovníka, tak aby jsme to nemuseli tímhle způsobem řešit, protože jestliže přidáme učitele... Není, podle mě není. Já si nemyslím si, že by vám krajský úřad dal, ale říkám, to byste museli fakt s krajským úřady, že podle mě není rozdíl v tom, jestli je to plat nebo OONko. Maximálně v odvodech, protože z ONek se neplatí v KSOPO, takže tam jsou ty náklady trošku nižší. Děkuji vám. A já bych se ještě chtěla zeptat, když nám počet těch, my budeme mít třeba přihlášených ve skupině 11 žáků, uchazečů a bude nám tam docházet třeba jeden nebo dva žáci. Má v takovém případě dál to doučování probíhat nebo je tam nějaký minimální počet uchazečů, tak aby jsme to mohli mít zaplacené? To asi spíš paní Térová, protože tam samozřejmě nějaké pravidla pro to, kdy ta skupina může být zřízená, je. Nicméně i v případě, což jsou tak asi se narážíte na takové ty změny, které se mohou stát v průběhu roku a vy nemůžete předpokládat, že vám potom prostě ti cizinci odejdou, tak i na tohle je pamatováno a krajské úřady tyhle věci taky umí řešit. Určitě to nepůjde o tom, že když vám z ne vaší viny odejde polovina těch žáků a vy dál budete muset tu jednu skupinu provozovat, tak tady by ten krajský úřad by vám ty prostředky měl ponechat, protože to prostě něco, co jste nemohli předvídat a ty žáci, kteří tam byli zařazeni, protože ta skupina prostě byla zřízena z nějakého důvodu organizačního, tak ta by měla dojet. Jo, tady tyhle ty průběhy, to ty změny v tom průběhu by měl krajský úřad nechat dojet a podle mě nechává dojíždět. Jestli mohu reagovat, tak ano, na tohle to vyhláška pamatuje. Vyhláška dokonce pamatuje i na to, když by bylo méně než 5 žáků v celém kraji, tak i tak vznikne jedna skupina i pro ten menší počet žáků, než je 5. Takže jedna skupina musí vzniknout v tom kraji vždycky. A v případě, že ta skupina vznikne, i třeba na těch 5 žáků a v průběhu školního roku poklesne ten počet pod 5, tak i tak ta jazyková příprava dojede do toho stanoveného počtu hodin, kolik bylo původně těm žákům naplánováno, doporučeno tím ředitelem kmenové školy. Takže nemusíte se obávat, že když vám tam zbydou 3 žáci ve skupině z původně naplánovaných 6, že by pro ně ta jazyková příprava končila. Ne, nikoliv, bude to pokračovat dál. Jestli už nejsou dotazy k financím, tak dáme slovo paní Černíkové, aby mohla pokračovat ve svém příspěvku. Tak děkuji. Finance byly opravdu tím nejdůležitějším. A teď už je ten třetí pilíř a to jsou účastníci toho jazykového vzdělávání. Takže teď se budu zabývat žáky, školami, případně krajskými úřady. Ještě než přijdu konkrétně k tomu letošnímu nastavení, tak jsem si dovolila pár čísel z předcházejících let, kde je, jak si v těch tabulkách asi vidíte, počet žáků cizinců, tento počet ještě nezohledňuje žáky, kteří přišli z důvodu válečného konfliktu. Cílem tedy
proč jsme toto, tu jazykovou přípravu zakotvili legislativně, je to, že jak vidíte, postupně stoupal počet žáků, cizinců a je třeba ty, jak si podpořit začlenění žáků cizinců. Takže v loňském roce bez ohledu na to, na žáky z Ukrajiny jsme měli cirka žáci cizinci tvořili něco málo přes 2% žáků ve středních školách a v letošním roce jsme se dostali již cirka na 3%. Zde mám tabulku aktuálního počtu ukrajinských žáků. Vypatrně tuto tabulku vypatrně všichni znáte počty, které se týkají krajů. Já jsem si říkala, že je zajímavé to uvést jakoby v celku, protože co z toho vyplývá? Vyplývá z toho, že téměř ve všech krajích se minimálně dvakrát až trojnásobil počet žáků, ukrajinských žáků, kdy na jaře, to je vždycky ten první sloupeček, přijato ve školním roce 2021-2022, třeba v hlavním městě Praze, to bylo 284 žáků a od září bylo přijato dalších 446 žáků. Výrazný nárůst je třeba v Jihomoravském kraji, téměř trojnásobek. Takže to je jedna informace, co nám z té tabulky vyplývá. Druhá, proč jsem tu tabulku tady zařadila, že máme nemalý počet žáků ukrajinských i v konzervatořích. Aby se na to myslelo i v případě potom nastavení toho obsahu té jazykové výuky. Takže když jsem to tak propočítávala, tak bychom měli mít cirka, byť žáci cizinci měli tvořit ve školách, ve středních školách letos cirka něco málo přes 3%. A tam je jasné, že se již úplně jinak pracuje se skupinou, kde je větší počet žáků cizinců, protože ten přístup je úplně jiný, je potřeba, jak si se na to více zaměřit. A jsem tedy ráda, že se nám podařilo, tak jako říkala paní kolegyně Závorová-Smolová, tuto vyhlášku dát, jak si uvést v platnost. Takže cílovou skupinou je žák cizinec, který se vzdělává v České republice nejvýše 12 měsíců před podáním žádosti o tu jazykovou přípravu. Do té skupiny pro jazykovou přípravu mohou být zapojeni i jiní žáci. Ti jiní žáci mohou být i do vyššího počtu než 15 žáků v té skupině. Podmínkou však je, že to její zařazení nesmí být na újmu kvality výuky češtiny. Vyhláška přesně nestanoví, kdo jsou ti jiní žáci. Mohou jim být cizinci, kteří pobývají v České republice delší dobu, mohou jim být i žáci s českým státním občanstvím, kteří však žili déle v zahraničí, déle se vzdělávali v zahraničí a mají problémy s češtinou. Způsob prokázání délky vzdělávání v České republice stanoví vyhláška tak, že součástí žádosti o tu jazykovou přípravu je prohlášení toho samotného žáka, že se vzdělává v České republice nejvýše 12 měsíců. Je tedy na žákovi, aby to doložil a vyhláška stanoví tuto možnost.
Pak jsem zařadila slide o GDPR, o způsobu zpracování osobních údajů, jak si školy jsou zvyklé pracovat s osobními údaji žáků, takže zachovávat GDPR. Tady jsem pouze a jen ty informace adaptovala na tu jazykovou přípravu. Takže identifikační údaje žáka jsou předávány pouze mezi řediteli školy, to značí ředitel té kmenové školy předává tu přihlášku toho žáka řediteli učené školy a ti učitelé, kteří ho učí, učitelé češtiny jako cizího jazyka, ti mají dispozici pouze jméno žáka, aby mohli samozřejmě udělat docházku. Je potřeba určitě, aby znali jejich obor vzdělání a ročník studia, aby mohli tu jazykovou výuku správně nasměrovat. A v případě, že kmenová škola, tedy dle vyhlášky myslím škola, v níž je žák žákem, protože je to trochu jaksi delší, tak jsem si dovolila tady pro potřeby této prezentace používat termín kmenová škola, ale vždycky ho mám v uvozovkách, protože dle legislativy je to škola, v níž je žák žákem, ale budu tedy používat termín kmenová. Takže pokud jsou kmenová škola a určená škola rozdílné subjekty, tak je samozřejmě na ředitelích, jakým způsobem si dohodnou způsob komunikace informací o žákovi, protože je třeba, aby si sdělovali informace o docházce, aby komunikovali ohledně zaměření výuky, aby nějakým způsobem dohodli pokrok ve výuce a i ten ředitel kmenové školy žáka zná víc lépe než ten ředitel určené školy, tak ředitel kmenové školy potom případně navrhne, jaká je jeho úroveň znalostí češtiny, kam by měl být zařazen. Teď, pokud se týká určených škol pro jazykovou přípravu, tak již jsme o tom hovořili, určuje je krajský úřad nebo magistrát hlavního města Prahy. Určenou školou se může stát škola, kde je minimálně 5% žáků cizinců, má pro výuku nejlepší podmínky a jak říkala paní vedoucí Térová, na území kraje musí být vždy minimálně jedna škola, a to v případě, že by nebyla splněna ta podmínka 5%. A pokud to žáci požadují, může být v kraji jedna škola, která bude zajišťovat výuku jenom online, ale toto je na dohodě, je na žácích, pokud žáci takto budou chtít, tak lze to takto zorganizovat. A určenou školou může být pouze škola zřízená krajem, magistrátem hlavního města Prahy či svazkem obcí. Nemůže jí být škola soukromá nebo církevní. Tak. Krajský úřad nebo magistrát hlavního města Prahy zveřejní seznam škol, seznam určených škol na svých webových stránkách. Vyhláška říká neprodleně, to značí, co nejdříve to bude možné. A prosím, zveřejníte jednak, kdo je tou určenou školou a i též kontakt na pověřenou osobu, to značí na někoho, na koho se může ten žák, cizinec obracet. A pak vás velmi prosím, jestli byste byli tak laskaví a potom ten seznam určených škol i s kontakty na konkrétní osoby mě poslali ideálně co nejdříve,
a my potom na našich webových stránkách v sekci středních škol seznam určených škol zveřejníme a samozřejmě pokud dojde k nějaké změně, tak ho budeme doplňovat a updateovat, ať tam dám nějaké cizí slovo, s tím, že když by náhodou nějaká střední škola sama chtěla být tou určenou školou, tak nic nebrání tomu, aby se zřizovateli sama přihlásila. Velikost skupiny. Mám tady pět dětí. Minimální počet žáků je 5. Maximální počet žáků je 15. Další skupina může vzniknout při počtu 16. Takže a v jedné škole těch skupin může být i více. Takže pokud je v kraji pouze jedna skupina ve správním obvodu, neplatí pro ní podmínka nejméně 5 žáků. To značí, v kraji musí vždy nějaká skupina pro jazykovou přípravu vzniknout. A teď ta diskutovaná otázka, pokud se sníží, v případě, že se v průběhu roku sníží počet žáků ve skupině pod 5, skupina i přesto dál bude fungovat, protože se vlastně financuje skupina a ne konkrétní žák. Takže velikost skupiny, volba určené školy. Tady jsem si dala piktogram žáka, ideální žák, protože je to žák, který si volí určenou školu dle rozvrhu a dle dopravní dostupnosti. Ve výjimečných případech, nebo mohou totiž nastat i situace, kdy žák bude chtít navštěvovat školu v jiném regionu, než je jeho škola, kde studuje, nebo než je jeho kmenová škola, či než kde bydlí. A pokud tomu nebrání prostorové omezení, tak ta škola, kterou on si vybere, tak by té jeho žádosti měla vyhovět. Teď, aby se žák proto, aby se dostal do té skupiny pro jazykovou přípravu, tak musí vyplnit žádost. On nebo tedy zákonný zástupce, v každém případě, pokud se jedná o nezletilého žáka, tak tu žádost o jazykovou přípravu podepisuje zákonný zástupce. Na webových stránkách, na tom odkaze, který tam je napsán, najdete nezávazný návrh formuláře k jakoby žádosti pro zařazení do jazykové přípravy. Ten formulář je česko-ukrajinský z toho důvodu, že se dá předpokládat, že to budou vyplňovat rodiče, kteří nemusí umět česky, tak aby to bylo jasné. A tu žádost zašle ředitel kmenové školy, té řediteli určené školy, to předání může být i elektronicky. Zařazení žáka do skupiny pro jazykovou přípravu. Ředitel kmenové školy informuje zákonného zástupce nebo žáka o tom, že má možnost té jazykové přípravy se účastnit a vyhláška stanoví termín do týdne. Samozřejmě čím dříve, tím lépe. A ředitel určené školy potom obdrží tu žádost a musí zajistit, aby do 30 dnů se žák již mohl vzdělávat. Žák má na zařazení do jazykové přípravy nárok, ale výuky se účastnit nemusí. A samozřejmě ideální stav je vytvoření skupin
podle úrovně a podobného zaměření. Tam je samozřejmě jasné, že se to mnohem lépe bude dělat v krajích, kde je velký počet žáků, cizinců a kde často kmenová škola bude totožná s určenou školou. Něco jiného samozřejmě bude v případě, kdy bude jedna či dvě kmenové určené školy v kraji a bude třeba zajistit jazykovou výuku pro žáky z různých typ škol a samozřejmě o to více bude rozevírat ten vějíř jazykových znalostí žáků. A již jsem o tom mluvila, že jakou úroveň by měla mít ta skupina, do jaké bude ten žák zařazen, navrhne ředitel kmenové školy. Ale samozřejmě pokud bude v té určené škole pouze jedna skupina, tak bohužel bude muset ten učitel pracovat jaksi s výrazně heterogenní skupinou a není možné jaksi udělat rozřazení podle znalostí. Docházka. Škola musí vést evidenci odučených hodin a evidenci přítomných žáků. Pro jednoduchost je doporučeno přiměřeným způsobem využít stávající dokumentaci, kterou škola používá. Teď, kdy probíhá ta jazyková příprava? Žák může být v kmenové škole uvolněn na jazykovou výuku maximálně ze 3 hodin výuky v týdnu. To je rozdíl mezi základním vzděláváním, takže pouze 3 hodiny výuky v týdnu. Pokud se jazyková příprava nekoná z důvodu nemoci nebo nepřítomnosti učitele, měly by žákům být hodiny nahrazeny jindy, samozřejmě z toho důvodu, aby byl splněn rozsah, na který má žák nárok. Žák, pokud bude nepřítomen, tak se samozřejmě omlouvá. A samozřejmě, jaksi nepřítomnost některého z žáků není důvodem, aby se jazyková příprava pro ostatní žáky nekonala. Byl tady v chatu dotaz na učitele zajišťující jazykovou přípravu. Tak výuku zajišťuje učitel učené školy, kterého stanoví ředitel školy. Všechno ostatní jsou pouze doporučení, protože samozřejmě neexistuje v zákoně o pedagogických pracovnicích kvalifikace učitel češtiny jako dalšího, jako cizího jazyka. Doporučujeme, aby tím učitelem, který bude zajišťovat jazykovou přípravu češtiny jako cizího jazyka, byl buď učitel cizího jazyka, protože tito lidé už mají zpracovanou metodiku, jak učit cizí jazyk, anebo učitelé češtiny. Samozřejmě v ideálním případě by jim měl být učitel, který má zkušenosti s výukou češtiny jako cizího jazyka, ale víme, že jich mnoho není. Mohou být ve školách, které už mají nějakou zkušenost s výukou češtiny jako cizího jazyka, případně ve školách, které jsou spojeny s jazykovými školami, s právem státní jazykové zkoušky, kde se učí čeština jako cizí jazyk. Upozorňujeme na to, že výuku nemůže samostatně zajišťovat asistent pedagoga a ti vyučující mají k dispozici metodickou podporu Národního pedagogického institutu. Po mně bude hovořit paní doktorka Kašparová, takže představí lépe metodickou podporu, kterou Národní pedagogický institut má k dispozici pro vás. Hodnocení jazykové přípravy mělo by být individuální s ohledem na dosažený pokrok
a češtiny jako, čeština jako cizí jazyk není hodnocen, není hodnocena na vysvědčení, je však možné ten pokrok, pardon, promítnout do známky z češtiny, českého jazyka a literatury. Takže forma výuky je buď prezenční, nebo distanční, synchronní, online, to značí ve stejnou dobu, co žák sedí u počítače, tak jako teďka vy, tak ve stejnou dobu učitel hovoří, nikoli, že by si někde něco jako našel, bylo někde něco nahráno. Takže synchronní. Lze kombinovat a zase formu si volí žák, je na žákovi, co mu vyhovuje, zejména s ohledem na jeho rozvrh, na dojíždění. Jinak to jistě bude řešeno ve velkých městech, kdy kmenová škola bude tatáž jako určená, a jinak to bude místo, kde žáci budou dojíždět, protože bude jedna, dvě, tři, nevím, určené školy. Kmenová škola je povinna pro jazykovou přípravu zajistit žákovi přístup k informačním technologiím. Takže v případě, že ta výuka bude probíhat distančním, synchronním způsobem, může ho pustit do jazykové učebny nebo mu krátkodobě vypůjčit počítač nebo nějaké zařízení. Teď výuka nemůže být organizována distančním a synchronním způsobem. To značí, nelze udělat to, že tu hodinu někde nahraju a pak to žákům pustím. Nelze to udělat ze dvou důvodů. Jednak bychom porušili GDPR, protože bychom někoho nahrávali a pak by tam nedocházelo k nějakému kontaktu a jaksi k výměně, takže jaksi žák by nemohl s učitelem spolupracovat. Výuka nemůže být nahrávána. A pak je tady samozřejmě zvláštní systém, bude třeba zajistit například v případě praktického vyučování, nebo když jeden žák pojede někam na, jaksi mimo školu na týden, na dva, tak tam je třeba nějakým způsobem žákovi víc říct, ve výjimečných případech zařadit samostudium, nebo s tím počítat při plánování hodiny a dát více informací žákovi, jako ten výklad, než odjede a pak třeba mu dát nějaká slovíčka, nebo je třeba, jak si v tomto případě s ním flexibilně pracovat. Je to tady, protože si uvědomujeme, že zejména v odborných školách jak si mohou nastat situace, kdy dojde ke změnám rozvrhu, budou praxe. Rozsah a obsah. Žák má nárok na minimálně 100 hodin a maximálně 200 hodin výuky. A pozor, čerpat, ta výuka musí skončit 30.6. Nejedná se o prázdninovou výuku. Výuka musí být přizpůsobená potřebám žáků, kteří se vzdělávají ve středních školách. Myslím, že jsem měla někde nějaký dotaz, jestli lze k zařazení do té skupiny využít ten test, který byl připraven pro žáky z základních škol. Ten lze využít pouze dle mého názoru částečně, protože ten test pro základní školy zohledňuje zejména
jakoby věk dětí, věk žáků, takže je jaksi hodně, jaksi spíš dětsky zaměřen a prověřuje nižší úroveň. Takže v případě škol, středních škol zakončených maturitní zkouškou, kdy už ten žák měl nějakou znalost českého jazyka prokázat, tak si myslím, že by nebyl vhodný. Ale v té metodice případně je na něj odkaz. Cílem dosažení výuky by měla být cirka úroveň B1. Proto jsme si řekli, že proto těch max 200 hodin, protože vlastně na konci té výuky by ten žák měl víc to pochopit základní informace z výkladu učitele, měl by se umět zeptat na neznámé, tudíž měly být takové jazykové prostředky, aby se zeptal na to, čemu nerozuměl. A předpokládáme, že tím, že žáci jsou obklopeni českým jazykovým prostředím, takže potřebují menší hodin, neboť si uvědomujeme, že je jasné, neboť víme, že třeba pro angličtinu by měl být je ten počet hodin dvojnásobný k získání této úrovně, ale i s ohledem na to, že se jedná věc o slovanské mluvčí, by tedy měli jim těch 200 hodin na to, aby se dostali na úroveň B1. Mělo stačit. A velmi důležitá v tomto ohledu je motivace žáků. Přejdu na druhý slide, na další slide, který se jmenuje Základy odborného cizího jazyka a výuka češtiny jako cizího jazyka pro specifické účely. Pořádku vidíme. Hovořím o tom záměrně ve spojitosti s tou motivací žáků jednak a jednak o tom, že by ta výuka českého jazyka měla zahrnovat i základy příslušné odborné terminologie, hovoří i naše inkriminovaná vyhláška 250 z roku 2022. Protože ta výuka by měla být zaměřená na to, aby ten žák se mohl vzdělávat ve škole, tudíž ta výuka by měla být přesně zaměřena na to, co potřebuje. Já jakožto jazykář si dovedu představit, že bych žáky neučila, jak se jmenují členové rodiny, jak si neprobírala bych žádná témata, co se týká návštěvy restaurací a dovolené, ale jak si to, co ti žáci potřebují pro to, aby se vzdělávali ve všeobecně vzdělávacích, ale i odborných předmětech. Tudíž seznámit se syntaktickými konstrukcemi, například, které patří mezi rovná se to, co je vlastně v každé učebnici, jak se uvozují definice. Dá se v tomto případě velice pracovat s konkrétními, předpokládáme, že budete pracovat s konkrétními texty v učebnicích YouTube, které si samozřejmě nějakým způsobem zjednodušíte. Cílem by mělo být získat základní terminologii ze vzdělávacích oblastí. U fyziky to jsou samozřejmě základní prvky, u chemie názvy prvků, biologie, stavba lidského těla, matematika, základní termíny z aritmetiky, ale jsou to samozřejmě jaksi pouze příklady. Samozřejmě, když tam budete mít žáky z konzervatoře, tak ty nebudou potřebovat nic tohoto, ale tam už si určitě poradíte, co by oni potřebovali.
lze případně, pokud je to možné a podaří se vám navštívit nějakou praktickou výuku, samozřejmě v případě, že budete mít ve skupině pouze žáky odborných škol. V každém případě je důležité, aby propojit tu výuku s praxí a s praktickým využitím, a to jednak z důvodu jaksi motivačních, aby to ty žáky bavilo, aby věděli, proč se to učí a aby to bylo funkční. Toto je další slide, který se jmenuje Doporučení k zajištění výuky v uvozovkách kmenové škole. Řádku vidíme správně. Ano, a co se tímto slidem chtělo říci? Tímto slidem jsme chtěli říci to, že chápeme, je úplně jasné, že za výuku to odpovědní konkrétní učitelé pro jazykovou přípravu v kmenové škole. To je úplně jasné. Ale chtěli jsme připomenout i to, že všichni ostatní učitelé, kteří toho žáka budou učit, musí brát ohled na jeho nedostatečnou znalost češtiny a aby jim bylo rozuměno, tak je třeba jejich výklad trochu přizpůsobit a pokud možno používat praktické ukázky, případně nějaké slovníčky, vizuální pomůcky, nějaké metody odvozování. Tady jsem si dovolila připomenout, že podobné techniky, říká se tomu scaffolding, se používají při výuce metodou CLIL. Je tam odkaz na metodologii, kterou připravil Národní ústav pro vzdělávání. Jde vlastně o to, tomu žákovi dát několik podpor, aby on, jako podpor v tom porozumění, aby to téma lépe, pochopil. A to je vlastně z mé strany všechno, co jsem chtěla říct k letošnímu roku. A protože už si uvědomujeme, že je dost dobře možné, že ti žáci budou potřebovat podporu i po tom roce 2023, po srpnu 2023. Navíc jsme viděli v těch tabulkách prvotních, že mnoho žáků bylo přijato i do jiných ročníků, než prvních ročníků, i do těch jaksi vyšších ročníků, kteří patrně budou potřebovat podporu, tak to, co můžeme nabídnout už nyní, tak operační program Jan Amos Komenský poprvé má speciální šablonu pro střední školy, speciální šablonu pro žáky cizince ve středních školách, OP, jak podpora, ta šablona se jmenuje OP, jak podpora žáků s odlišným mateřským jazykem v středních školách. Máte tam odkaz v rámci doučování ve škole, lze mít jaksi šablonu 32 hodin během jednoho školního roku, lze to zase opakovat, se využít, tuto výuku se zajistit nad rámec vyučování, lze to použít i k výuce odborného cizího jazyka. Pozor, žádosti se podávají do 30. listopadu 2022. Takže tohleto je významný pomocník pro podporu výuky žáků s odlišným mateřským jazykem. A za toto jsme velmi rádi, že se to podařilo, protože to je poprvé. A pro žáky s odlišným mateřským jazykem lze využít i další šablony z toho operačního programu. Navrhujeme například odborně zaměřená tematická a komunitní setkávání ve středních školách, která mohou podpořit
komunitní charakter střední školy nebo dát prostor rodičům k výměně informací či organizovat tematicky zaměřená setkávání s rodiči. Samozřejmě lze využívat podpůrných opatření dle vyhlášky 27 z roku 2016, ale samozřejmě tam ta podpůrná opatření nebo jejich čerpání je podmíněno stanoviskem školského poradenského zařízení. A asi ze sdělovacích prostředků jste zjistili, že se jedná i o prodloužení Lexu Ukrajina, o jakémsi Lexu Ukrajina 3. Tak, to je z mé strany naprosto vše a já vám děkuji za pozornost. Kontakty na mě máte, možná i jsme si korespondovali a já bych teď tu prezentaci asi shodila a předala slovo paní doktorce Kašparové z Národního pedagogického institutu, která by vám řekla něco k metodické podpoře, kterou můžete čerpat v rámci Národního pedagogického institutu. A asi potom bychom dali prostor k vašim ústním dotazům. Písemné dotazy, prosím, pište. Upozorňuji znovu na to, že na chatu je pan magistr Fiala, kdybyste měli nějaké legislativní dotazy. Takže já děkuji za pozornost a odejdu. Shodím prezentaci. Já poprosím ještě, já se omlouvám, že vám do toho vstupuji. Než se připojí paní doktorka Kašparová, máme tady ještě otázky v chatu. Na hodně z nich kolegové odpověděli. Máme tady ještě jednu. Kdo hodnotí, jak dosáhli žáci úrovně B1? Jakým způsobem se teda vyhodnocuje to, ten systém? Tak jestli byste mohla k tomu něco říct? To se jako legislativně není dáno, kam přesně by měli se dostat. Je potřeba nějakým způsobem vést si záznamy a pokud některý žák úrovně B1 nedosáhne, tak bohužel nedá nic dělat. Ta úroveň B1 byla stanovena jako orientační. Orientační z toho důvodu, že jsme si vyhodnotili, že cirka s touto hodinovou dotací a s tím, že už většina žáků měla mít nějakou znalost češtiny, takže by se někam měl dostat a s tím, že tato úroveň už tomu žákovi dává takové znalosti, aby mohl být nezávislý a hlavně, aby se uměl zeptat na to, co nemá. Ale pokud se stane, že bohužel některý žák toho není, se mu to nepodaří, tak se nedá nic dělat. Někdo taky, je také, záleží na tom, jakou školu studuju, nebo ten žák studuje. Někdo skutečně, žák, který se vzdělává, jeho škola je zaměřena zejména na všeobecně vzdělávací předměty, tak tu úroveň potřebuje vyšší než žák, který je v nějaké prakticky zaměřené odborné škole. Konkrétní vyhodnocení, jako abychom vám posílali testy nikoliv, ale samozřejmě budeme nějakým způsobem tu výuku nebo její efektivitu vyhodnocovat, ale vy žádný test od nás nedostanete. Děkuju. A ještě je tady otázka, pokud škola nemůže pedagogicky výuku zajistit, jak má postupovat? Prosím vás, legislativa neuvažuje o tom, že by škola nemohla tu výuku zajistit z hlediska personálního. Jediná možnost nemoci zajistit výuku je z hlediska prostorového, ale nikoli personálního. Takže to je v podstatě tak, že by to měl už ten kraj vzít v potaz, jak ta škola funguje a neudělat z ní určenou školu. Asi tak, takhle není možné,
pokud škola... jediná možnost, kdy škola nemůže zajistit výuku, je to, když škola nemá prostory. Dobře. Tak já myslím, že to je dostatečná odpověď. A ještě tady byla otázka, která se opakovala, tak možná, že bychom ji mohli odpovědět nahlas. Předpokládá se, že dotyčný žák studující střední školu ukončí studium maturitní zkouškou. Budou upraveny podmínky konání zkoušky z českého jazyka a literatury? Tady v chatu je odpověď, že se pojede podle zákona klasicky, ale protože to ta otázka opakuje, tak a účastníci si pravděpodobně nestihli třeba přečíst v chatu, tak jsem ji takhle vynesla na světlo. Děkuju. Já bohužel zatím nemám žádné další informace k tomu, že by se jednalo o nějaké úpravě. Já to bohužel nevím, pokud by k tomu došlo, tak určitě budou všichni informováni, zatím o ničem nevím. Ale nevím, nějaké úvahy patrně jsou, ale zatím nevím. Myslím, že takhle to stačí. Děkuji za odpověď. Takže já bych se vrátila k tomu, co jsem tady chtěla říkat o jazykové podpoře, kterou chceme poskytovat středním školám. Je to jedna, která dostupnost informací, z kterých si můžete vybírat, s kterými se seznámíte a které můžete využít. Já jsem si ty informace a tu podporu rozdělila trošku dál, takže na dalším obrázku bych chtěla upozornit na zdroje informací. To, co jste tady slyšeli dneska, vyhlášku, metodika k vyhlášce, najdete všechno na webu Ministerstva školství, vzdělávání, střední vzdělávání. A tady bych chtěla upozornit, že tam najdete také doporučený vzor přihlášky toho žáka do jazykového kurzu, takže si nemusíte hledat. A navíc v metodice vyhlášce, o které tady podrobně hovořila paní Černíková, je docela rozsáhlý seznam učebnic češtiny jako cizího jazyka a různých výukových materiálů, z kterých si můžete vybrat a které můžete použít pro výuku vašich žáků nebo žáků, kteří budou zařazeni do těchto kroužků. Je nutno říct, že speciální učebnice češtiny jako druhého jazyka pro střední školy až tak neexistují. Asi dvě připravila META, která se věnuje i vzdělávání středních škol, ale jinak máme pouze učebnice češtiny pro cizince, pro dospělejší i dospělé. Je těchto učebnice celkem hodně a je možnost si z nich vybrat. Zrovna tak je možné se podívat na některé materiály, které jsou i někdy pro základní školu, protože pokud pracují třeba jenom s obrázky nebo s nějakými jednoduchými pracovními listy, tak tyto obrázky se zejména tam, kde ten žák je na nulové vstupní úrovni, dají právě velmi dobře použít pro výuku, protože s obrázkem se velmi dobře pracuje, rozvíjí se jak význam slova, osvojování slovní zásoby, tak třeba i osvojování, jednoduché osvojování gramatiky, číslovek, data a tak dále. Takže tady se prosím znovu podívejte pak na tu metodiku, a jak říkám, je tam podrobný seznam těch výukových materiálů, z kterých si můžete vybrat. Není nikde předepsáno, podle které učebnice musíte učit, takže učitel si zvolí tu nebo i některé videa a jiné programy, které jsou na podporu češtiny jako druhého jazyka a které se mu budou hodit, s kterými bude dobře pracovat. Další materiály najdete také na dvou webech našeho institutu. Prosím další obrázek, a to jednak na webu cizinci NPI, kde najdete vždy také výukové materiály,
pro střední školu i pro základní školy. Najdete tam různé vzdělávací programy, které připravuje náš ústav a hlavně krajská centra. V každém kraji máme, jak víte, centrum pro podporu učitelů, které samo pořádá různé metodické aktivity, a na které se můžete vždycky obrátit. Prostřednictvím těchto center můžete také získat konzultace a poradenství, jak postupovat dál. A co je důležité, prosím vás, upozorňuji na tlumočení a překlady. Můžete si u nás podle potřeby objednat tlumočení třeba při komunikaci s rodiči toho žáka, který neumí česky. Můžete si zajistit nějaké překlady dokumentů, i když jaksi některé věci jsou již přeloženy, ale ne všechny. Takže tady tato činnost tlumočnická a překladatelská bych řekla, že je velmi významná a můžete se na ně obrátit i s jinými radami a požádat i o jiné rady a s jinými problémy a oni vám velmi rádi vyhoví a řeknou, na koho se máte obrátit. Další takový web je Ukrajina.npi.cz, kde teda, a to se týká tady, zatímco ta činnost těch krajských center, teda jako, o které jsem hovořila, je bez ohledu na jazyk toho žáka, tady tam můžete se obrátit s problémy s mongolským žákem, zrovna tak jako já nevím, s jiným, s anglickým a podobně. Takže tady tento web Ukrajina je cílen na podporu vzdělávání, začleňování a vzdělávání ukrajinských žáků. Pro střední školy tady najdete učební materiál, který má i vlastně, bych řekla, terminologii přeloženou do ukrajinštiny. Je to taková dobrá učebnice pro ně. A pak bych chtěla upozornit na článek, abyste se seznámili online překladače, které existují a které můžete také využívat. Web Ukrajina se člení také podle, vlastně bych řekla, profesí, kterým je ten obsah určen, pedagogický. A v sekci učitelé je také podsekce výuka češtiny. Tady najdete odkaz na nástroj pro zjišťování jazykových kompetencí žáků cizinců. Já bych se u toho nástroje trošku zastavila. Tento nástroj vznikl v rámci projektu ABIF-A a má tři dílčí nástroje. Rozhovor učitele se žákem s odlišným mateřským jazykem, učitelovo hodnocení jazykové kompetence žáka v češtině a jazykový test. Je třeba říct, že tento nástroj byl vytvořen pro základní školu, ale ty dílčí nástroje, rozhovor učitele se žákem s odlišným mateřským jazykem a učitelovo hodnocení jazykových kompetencí žáka v češtině, lze využít velmi dobře i pro potřeby středních škol, například když se budete rozhodovat, jak zařadit toho žáka, jestli mu dáte 100 hodin nebo 200 hodin, anebo průběžně ověřovat. Jsou to velmi jednoduché nástroje. První ten rozhovor zjišťuje vlastně takové jako jazykové zázemí a prostředí žáka, s jakým jazykem se setká, v jakém jazyce hovoří a tak dále. A to učitelovo hodnocení hodnotí vlastně, co žák je schopen v té češtině produkovat, jestli rozumí, jestli je schopen jednoduše odpovědět a tak dále. A je to uděláno tak, že máme tam dvě varianty. V jedné vlastně doplňuje do záznamového listu ten učitel na základě rozhovoru se žákem, pozorování toho, co mu řeknou třeba kolegové, na základě toho, jak vidí, jak se žák zapojuje třeba do výuky jiného předmětu, když ho třeba učí ještě něco. Takže tady on může si dělat tyto poznámky, a nebo ten, kdo nemá zkušenosti, tak v jedné variantě máme jako udělanou podrobný záznamový ARC, kde on si tak odškrtává, ano, toto jo, toto se mu nehodí.
My jsme tady tyto dva nástroje konzultovali na několika středních školách, zda jsou využitelné pro střední školy. Ten vyučující říkali, že ano, kteří učí ty žáky cizince, říkali ano, že toto se hodí. Ale přesto momentálně pracujeme na další variantě a to bude určeno speciálně teda připravena pro potřeby středních škol a proto, abyste to mohli třeba znovu opakovaně použít. Takže nelze říct, že to je test, je to prostě takový jednoduchý, opravdu jako jednoduchý nástroj se záznamovým listem, kde si vy jako ten učitel češtiny v příslušné skupině může i sám během té výuky dělat, zaškrtávat nebo dělat poznámky, co ten žák umí a kde třeba potřebuje potom větší podporu nebo z toho vyvodí, jak s tím žákem dál postupovat nebo případně i pokud by žák potřeboval ještě podporu podle vyhlášky 27, tedy jako žák se speciálním vzdělávacím potřebem, tak i toto může být dobrý třeba podklad pro školské poradenské zařízení, aby vidělo, protože ti psychologové nejsou schopni přesně identifikovat ty jazykové znalosti žáka a dovednosti, takže tady proto. Takže určitě bych řekla, že začátkem října tam bude ještě ta varianta pro střední školy, ale tyto dvě i pro ty základky jsou úplně využitelné. Pokud se týká toho jazykového testu z češtiny, ten test by teoreticky, jak si by se dalo říct, že by mohl být použit, ale je to test víceúrovňový, takže ověřuje skutečně dovednosti, řečové dovednosti žáka od A1 až po dokonce B2. Je vypracován samostatně pro první stupeň a samostatně pro druhý stupeň. Netestují se, jako bych řekla, jazykové znalosti, znalosti gramatiky a tak dále, ale ověřují se nebo zjišťují se úroveň řečových dovedností, co žákovi jde, co mu činí problémy a naopak, kde je velmi dobrý. Ty testové dovednosti se ověřují čtení, poslech, mluvení a psaní. Čtení a poslech se ověřuje dokonce elektronicky pomocí testovacího systému České školní inspekce INSPISE, kde zároveň tento systém vyhodnotí ty dosažené výsledky v těch testech a porovnává je i s těmi úrovněmi, které tam jsou potom nastaveny. Zatímco teda mluvení a psaní je základ ústní, vlastně ten zadavatel podle otázek vede rozhovor nebo žák zase podle otázek pomocí obrázku vytváří jednoduché odpovědi. Z hlediska středních škol je trošičku problém v tom s využitím, že tento test je dělán pro situace, které se objevují ve škole, v základní škole, na prostředí základní školy. A formulace těch testových úloh zohledňuje vlastně ten kognitivní vývoj toho žáka základní školy. Takže když by toto, tam hrozí nebezpečí, že pokud by tady tento test vyplňoval žák střední školy, který je na vyšší úrovni vývojové, tak by se mohlo stát, že někdy ta vyšší úspěšnost v splnění toho subtestu z hlediska jazykového by byla spíše výsledkem toho, že ten žák je vyspělejší, že dokáže lépe pracovat s tím testem. Já vždycky říkám, to je asi tak, jako když my jako dospělí se díváme na nějaké hádanky a nevíme odpověď, ale dokážeme odhadnout, že to bude toto, protože máme určité zkušenosti. Takže tady by se toto mohlo projevit v tom a podobně i to by to zkreslovalo hodnocení, ale já bych doporučila, pokud byste měli zájem, tak se s tím testem seznámit. Existuje záznam z webináře ke všem těm čtyřem subtestům
A uvidíte, zda teda ten test budete někdy využijete třeba i pro ty žáky cizince, ale je potřeba v tom případě opravdu je jednak upozornit taky, že tam mohou být některé třeba otázky, které jsou tak pro ty menší děti, že jo, takže by tam bylo nebezpečí a že je potřeba tyhle ty věci zohlednit. Ale myslím si, že to jinak ten test je jako opravdu udělán, jako je opravdu velice kvalitní. Podílela se na tom řada odborníků, konzultovali jsme to i se zahraničními experty, s psychologi a tak dále. Takže stojí za to se s tím textem seznámit a třeba se bude někdy hodnotit. Ale jak říkala paní Černíková, cílem tady toho kurzu jazykového není prostě oklasifikovat žáka. Toto budou pomocné nástroje, takže je možno použít nejenom ten jazykový nebo vůbec jazykový test a podobně. Existuje také, jak víte, jazykový test, ten rozřazovací pro základní školu, ale ten je opravdu jenom na úroveň A1 až do A2. Takže to jsem se tady rozpovídala hodně k tomu nástroji pro zjišťování jazykových kompetencí, protože si myslím, že pro takové to, tu orientaci v tom, co žák jaksi potřebuje a kolik, či nejenom těch hodin, na jaké úrovni je, že by tyto nástroje vám mohly nebo vašim učitelům mohly velmi dobře pomoci. Potom bych se ještě chtěla zmínit také, ještě bych teda chtěla upozornit, že ten nástroj, prosím vás, není jenom pro žáky z Ukrajiny. My jsme ho tady dali do této, na tento portál webový právě jako podpora, ale najdete ho i na cizinci NPI jako výstupy z projektu APIF-A, takže tam se k němu také dostanete i druhou cestou nebo tady. No a potom bych chtěla ještě upozornit právě ve vztahu k ukrajinským žákům, že v sekci učitelé bude také taková samostatná podsekce nebo odkaz na materiály, které já jsem zjednodušeně nazvala česko-ukrajinské slovníčky vybraných odborných výrazů a pro obory SOŠ a SOL. Tady kolegové připravili pro v podstatě téměř každý obor nebo skupinu oborů středních odborných škol a středních odborných učilišť takový základní slovníček výrazů, které jsou přeloženy, jsou to výrazy z té odborné části kurikula, a jsou udělány podle rámcových vzdělávacích programů, takže slouží k tomu jednak takové orientaci, co se bude brát. Je to tematicky uspořádaný slovník, nikoli abecední, takže jsou tematické. A obsahují takovou vybranou opravdu jako elementární slovní zásobu na základě těch rámcových vzdělávacích programů, ale jsou zpracovány tak, že si je ten žák za pomocí i učitele, i odborník předmětů může doplňovat o další výrazy, s kterými se v teoretické i praktické výuce setká. Oni jsou vytvořeny ve dvou verzích. Jedna je PDF forma a jedna je Excelovská forma, s kterou potom může se dále pracovat. Tyto slovníčky, protože jich je více než 90, tak v současné době se připravují postupně, protože vyžadují také korekturu a grafickou úpravu, ale některé už jsou hotové a mám přislíbeno, že příští týden už by se první měly opravdu objevit nebo být na ně konkrétní odkazy, aby se daly použít. A v souvislosti s tím, co zde bylo řečeno i o té odborné terminologii, bych chtěla ještě upozornit na webu Ukrajina na jeden takový nebo jedny takové materiály, které se tam objevují a jsou tam. A to jsou informace k výuce všeobecně vzdělávacích předmětů. Je to spíš určeno sice pro učitele matematiky, přírodovědných a dalších předmětů na základní škole, ale myslím si, že je to dobrá taková orientační informace o tom,
co se ty žáci Ukrajinci učí v daném předmětě na základní škole, protože třeba já jsem se dívala na matematiku, tam jsou i vlastně učební osnovy ze základní školy a jak víme, tak ta základní škola trošku přesahuje u nás do střední školy. Takže ten učitel jako odborného předmětu může vidět, co tam je. A jsou tam i články, jak přistupovat potom k výuce v našich podmínkách, na našich školách. Takže si myslím, že by to mohla být taková docela dobrá jakoby podpůrná informace, jak pro učitele těch předmětů všeobecně vzdělávacích, tak ale i pro toho češtináře, aby se zorientoval za pomocí svého kolegy v nějaké základní terminologii a mohl třeba využít i některé ty věci, které tam jsou pro zajišťování té odborné terminologie při výuce češtiny jako druhého jazyka. A jinak já jsem si tady ještě udělala nějaké poznámky z těch chatů, které tady byly. Tam ještě bylo, v jednom chatu byla otázka také na tu distanční výuku. Myslím si, že právě třeba práce osvojování odborné terminologie by asi bylo někdy vhodné právě pro ty žáky připravit a dělat ty materiály distančně, zejména pokud ta skupina se bude skládat ze žáků různých oborů vzdělání, protože některé tady dvě průmyslové školy právě psaly, že mají žáky nejenom z jejich škol technických oborů, ale i ze zdravotnické školy a tak dále. Takže jak toto třídit a tady opravdu potom bude záležet na jednak počtu té skupiny a jednak kolik těch žáků z dalších jiných oborů, kde bude, kde asi tam bych chtělo potom spíše rozvíjet samostatnou práci z toho žáka, připravit mu nějaké materiály a aby si to zpracoval sám doma nebo ve škole a nebo distančně a případně požádat i některé kolegy, odborníky, aby věnovali tomuto taky pozornost, když oni učí odbornou terminologii, tak aby věděli, že pro toho žáka cizince je potřeba k tomu přistoupit jinak, trošku jinak mu to vysvětlit, zejména někdy nepoužívat nějaké takové ty slangové odborné výrazy a pracovat s tím. Já třeba vím ze škol, že někde se osvědčil mistr odborné výchovy, odborného výcviku, pardon, který právě v tom odborném výcviku mohl těm žákům dobře ukázat a seznamovat je s tou terminologií a podobně. Takže tady bych doporučila se tuto tematiku zařadit i třeba na jednání nějakých oborových skupin a předmětových skupin, které máte ve škole. Takže to jsou jenom tak některé moje poznámky k tomu, co jsem si tady už stačila přečíst. Takže za mě je to zatím vše. Děkuji za pozornost. Já vám děkuji za příspěvek, paní doktorko. Já tady koukám do chatu. Asi ještě jste nezmínila úplně žádnou učebnici, kterou by mohli použít. To se často objevuje, tyhle ty dotazy. No, já bych chtěla říct, že jako asi bych nedoporučila jednu, nemám, vzhledem k tomu, že opravdu jako speciální učebnice pro střední školy češtiny není, pokud já vím. Jo, byla teďkom připravena tato učebnice pro ty žáky Ukrajince, nějaké materiály máme ta, ale jinak opravdu jako, že by se vydávaly učebnice pro češtiny pro střední školy, ne. A je potřeba teda spíše použít potom ty učebnice, které jsou pro češtinu jako cizí jazyk, pro kurzy češtiny pro cizince. Já jsem si dovolila kolegům ještě nasdílet stránku Cizinci NPI, kde máme seznam vhodných učebnic, které jsou vhodné pro děti vyššího věku, taky, ano. Pro střední školy a druhý stupeň základních škol, takže dovolím si doporučit, do chatu jsem dala odkaz na ten širší seznam literatury a kdybyste potřebovali, tak se na nás klidně obraťte ještě a my vás v tom zorientujeme, co je co, buď já nebo paní doktorka Kašparová, není problém. A ještě tady máme od
otázku v chatu a to jsem se chtěla zeptat, protože mi to přišlo hodně důležité a teď jsem se zapomněla, jak jsem říkala něco jiného. Vyčerpání hodin. To je asi otázka na paní Černíkovou, protože ve chvíli, kdy žák začne tu výuku později a nestačí ty hodiny vyčerpat nebo naplnit tu výuku, tak a ta platnost je jenom rok, tak vlastně se dostává ta škola do nějakého časového presu, jestli lze vlastně třeba ty hodiny potom nějakým způsobem stuknout, nebo vlastně co s tím dělat teda, co v této situaci. Děkuju. Děkuji za dotaz. Ty hodiny lze čerpat, musí být odučeny do 30. června. Naopak, my jsme někde v nějaké metodice psali, že by bylo i nejlepší, kdyby co nejvíc těch hodin bylo odučeno na začátku. Takže bychom velmi doporučovali ze začátku intenzivní výuku tak, aby se ti žáci mohli co nejdříve zapojit do výuky. Takže bychom velmi neradi, aby došlo k tomu, na co vy jste se ptala. Se může stát ale ve chvíli, kdy ten žák třeba nastoupí až v dubnu, kdy ho přijmou vlastně do vyššího ročníku třeba. No tak bude zařazen do nějaké již existující skupiny a pak bohužel to nebude moc získat. A já ještě mě napadá, když bude mít vlastně 3 hodiny, může mít místo něčeho ve škole a je možné vlastně to kombinovat ještě třeba s odpolední výukou, že by vlastně ta škola ještě udělala mu intenzivní kurz nebo třeba těm žákům, kdyby jich bylo 2-3 nebo víc, tak odpoledne určitě. Nebo se to nedá už kombinovat? Dá se to kombinovat? Ne, určitě primárně jsme to ve středních školách zamýšleli, že ta primární výuka bude zejména v odpoledních hodinách. Mm-hmm. Takže jaksi mimo vyučování. Takže to byla naše představa. Protože ta situace je rozdílná od základních škol do středních škol, by žáci měli nastupovat už s tím, že nějakou znalost českého jazyka s ohledem na jejich obor vzdělání již museli prokázat, tudíž by měli být normálně zapojitelní do výuky, nebo jak to říci, tudíž mohou tu výuku sledovat a aby také jaksi nezameškali. Takže primárně, aby chodili do školy a toto měli odpoledne. Je třeba to nějakým způsobem, jak si správně vymyslet, ale cílem je mimoškolní odpolední činnost. Je to samozřejmě pro ty školy zatěžující, je to zatěžující pro žáky, ale vlastně oni by měli být motivováni k tomu, že se to chtějí naučit, takže je to vlastně velký benefit pro ně, že i jaksi v době, kdy neplní povinnou školní docházku, vzdělávají se dobrovolně, tak jim stát hradí tuto výuku, takže prosím, mimo výuku. Tak se nám hlásí. Dobrý den, já jsem teďka si nestihla přepnout. Paní doktorka Hegarová, prosím. Já bych si to prosím jenom tak chtěla nějak časově teď zhrnout, jestli jsem to všechno pochopila správně. Dnešním dnem mají ředitelé střední škol informací, že posílají žádost žáka o bezplatné jazykové vzdělávání na určenou školu. Určená škola ty žádosti zhromáždí, napočítá si počet skupin a poskytne informaci krajskému úřadu, kolik skupin a kolik hodin má v plánu do konce školního roku odučit. Je to tak? Poprosím paní Černíkovou. Ano. Je to rámcově, je to tak. Jenom bych si dovolila upozornit, že já chápu, že jsou ty termíny naprosto napjaté. Oni v jádru byli i pro nás. Ta informace o tom, že toto funguje, byla dána školám a krajským úřadům už na konci srpna.
Takže ta vyhláška je v platnosti od 1. září. Tudíž tu informaci školy mají 1. září, takže si myslím, že organizace by měla být taková, že pokud v nějaké, říkejme jim kmenové škole, mám nějakého žáka cizince, tak bych ho takzvaně neprodleně měla informovat o tom, že tato možnost je. Vyhláška říká do týdne, co je v té škole, tudíž pokud ještě nebyl informován, tak neprodleně, že tato možnost je, a říct mu a nabídnout mu nějakou možnost, kde by se měl vzdělávat. Tam jde samozřejmě o součinnost těch škol s krajem, protože kraj by měl na svých webových stránkách zveřejnit ty určené školy tak, aby ty kmenové školy měly informaci, kdo kam toho žáka mohou poslat. Je to jasné? Je to jasné, jenom tak jako třeba počkám týden, počkám 14 dnů a pak sděluji informaci krajskému úřadu, kolik skupin na určené škole bylo. Ano, vyhlášené. Ano. Jo? Ano, ano. Pak už vyhláška říká, že by ten žák, že by ta výuka měla do měsíce začít. Ten žák by měl mít do měsíce možnost nebo se začít vzdělávat tak, aby to nějakým způsobem jaksi vyšlo. Ale ten žák by měl být informován neprodleně. Děkuju. Jo? Ano, děkuju. Jo, a potom samozřejmě chápeme, že ty začátky jsou těžké, ale pak velmi prosíme o to, tu výuku pokud možno začít intenzivně tak, aby postupoval rychle. Je to jak pro vás, tak i pro toho žáka, čím lépe bude umět česky, tím se lépe více bude zapojovat do té školy, tím se více naučí a tím bude i motivovanější. Děkuju. Prosím, děkuju. A jinak se prosím vždycky můžete, jak si co se týká legislativně technických dotazů, obracet na mě, co se týká metodiky, tak na paní doktorku Kašparovou. Tak já děkuji za zodpovědní dotazu. Máme posledních 6 minut. Paní Benešová, máte slovo. Dobrý den, děkuji. Já jsem se tady ptala v tom chatu, jestli se vlastně sčítají ty hodiny, které budou vlastně učitelé učit na tu dohodu do těch klasických dalších dohod, jo? Protože já nevím, tady existují šablony, existuje tady, já nevím, děláme třeba přípravní kurzy a když teda těch dohod potom je víc, tak aby jsme nepřekročili vlastně ten úvazek povolený na stejnou činnost 1,2. Tak jestli tuhle ty dohody také se jako do toho sčítají. Já se omlouvám, já úplně na to neumím odpovědět, jestli pan kolega Fiala. No, takhle, já nevím, co znamená to 1,2. A z čeho to jinak cára vyplývá, jo? Ale jak už jsem odpovídal v tom chatu, tak já vám Jsem právě žádnou odpověď tady neviděla, tak se omlouvám. No možná to tam zapadlo, ale psal jsem to tam, že vám ten postup nedoporučuju. Pokud je to učitel, který má u vás pracovní smlouvu, tak já vám nedoporučuji dávat mu dohodu na jazykovou přípravu, protože by to mohlo být v rozporu se zákoníkem práce, kdy na stejný druh práce má jak pracovní smlouvu, tak dohodu, což zákoník práce zakazuje. Takže já doporučuji to takhle nedělat. Ano, ano. Takže normálně do jako nadúvazkový hodiny teda. Přespočetný například. Přespočetný, jo. Dobře, tak jo, děkuju. Děkuju moc. Naschledanou. Za odpověď. Paní Řeháková, máte slovo. Já se chci jenom zeptat, u té evidence odučených hodin a evidence přítomnosti žáků, rozumí se, že budeme vytvářet tedy skupinu do třídní knihy a budeme to zapisovat stejně jako ostatní předměty, nebo si máme vést nějakou evidenci mimo teda třídní knihy? Bylo tam zmíněno, že je doporučeno využít stávající dokumentaci, takže proto bych asi volila teda tu cestu té klasické třídnice. Děkuju. Děkujeme za otázku, paní Černíková. Já vás poprosím o odpověď. Ano, přesně tak.
To znamená, že se bude tak zapisovat. Jak, tak jak jste zvyklí, ano. Do třídní knihy. Ano. A nebo jestli máte nějaký elektronický bakaláře, nebo... Máme elektronickou třídní knihu prostřednictvím bakalářů, přesně ano. Tak. Takže vytvořit si nové skupiny a zařadit ano, je teda přesně. Do rozvrhu. Ano. Děkuju. Ano. Děkujem za odpověď. Paní Havlíčková, máte slovo. Dobrý den, jsem slyšet? Jste slyšet výborně. Jo, dobrý den z Plzeňského kraje. My tedy jsme tady v rozporu s tím, že není vhodné uzavírat dohody. Naopak pro základní školu to v metodice je uvedeno, že dohody možné jsou. A nemyslíme si, že je to v nějakém rozporu zákoníku práce, protože výuka českého jazyka jako cizího jazyka určitě žádný učitel v pracovní náplni nemá. A pokud analogicky vycházíme z národního plánu doučování, kdy se dohody uzavíraly ve stejném duchu, pak je to podle nás v pořádku. A doporučujeme školám a chceme, aby uzavírali dohody, aby upřednostňovali. Děkuji za vaši reakci. Vím o tom, že se to takhle řešilo v oblasti základních škol. Asi by bylo dobré, kdyby se v oblasti středních škol tohle dotáhlo a doladilo a my vám to potom můžeme zaslat jako odpověď všem na otázku v chatu. My budeme ten chat zpracovávat a budeme vám posílat informaci, takže bychom vám tu otázku potom mohli doladit, jestli je to takhle přijatelné i pro kolegy z ministerstva. Ano, ano, určitě, určitě, to je potřeba doladit. Jo, děkujem za upozornění. Proto tady dneska sedíme, aby jsme vlastně tyhle věci vyřešili a kdybyste cokoliv dalšího potřebovali, můžete se obracet jak na kolegy z Národního pedagogického institutu na krajích, nebo na mě, nebo na paní Černíkovou, na ministerstvo, ale my se zase snažíme kolegům z ministerstva malinko ulehčit ten tlak z celé republiky a když ty odpovědi známe a můžeme vám je najít, tak vám je najdeme i na Národním pedagogickém institutu. Takže nabídka je taková. Poprosím paní, máme ještě furt paní Řeháková se hlásí, to asi bude jenom zapomenutá ruka. Já mám ještě ruka. Jeden krátký dotaz, omlouvám se. Rádi. Ještě jsme tady řešili problém jako určená škola, že se k nám začínají hlásit i žáci ze základních škol. Zatím jsme je odmítali, protože samozřejmě se nás to úplně netýká, ale když bychom měli kapacity, bylo by možné je začlenit nebo prostě je úplně do tohoto směru vzdělávání nezapojovat? Já, jestli se nepletu a pan kolega Fiala mě to potvrdí, tak mohou být asi jako jiní žáci, ale je to takové zvláštní. Je to tak, objevili se nám žáci z 9. tříd, že by chtěli se do té výuky zapojit a samozřejmě zatím jsme odmítli, ale ptám se, jestli to jako je v pořádku nebo není, jestli jako teda vůbec se těmi přihláškami máme zabývat. Že ta vyhláška mluví o zařazení jako jiných žáků a prostě žákem ve smyslu vyhlášky 13 rozumí žák střední školy, jo. Ta střední škola nemůže cokoliv v rámci svý, řekněme, hlavní činnosti poskytovat jako žákom jiné školy, takže já mám za to, že to nejde vůbec, takže výborně. Nic prostě. Takže jsme postupovali správně, děkuju. No, vidíte, co všechno život natropí a vymyslí za situace. Tak, je 16 hodin 1 minuta. Pokud už nemáme žádný dotaz, který byste vyloženě ještě rádi zodpověděli teď a tady, tak zůstává v nabídce naše konzultační pomoc jak Národního pedagogického institutu, tak kolegů z ministerstva školství, kteří se budou věnovat vašim dotazům. Pokud nějaké budete mít další, klidně písemně obraťte se na nás. Já všem kolegům a prezentujícím poděkuju za jejich účast a za jejich nasazení k dnešnímu tématu. Poděkuji i kolegům za to, že se jim podařilo tu vyhlášku nějakým způsobem dotáhnout do konce a umožnit tak i žákům na střední škole se dostat k jazykové přípravě ze zákona, což považuji opravdu ještě jednou, to musím říct, za velký krok dopředu.
A vám všem školám přeju, aby se vám dobře dařilo, kdybyste cokoliv potřebovali jakoukoliv podporu poradit, obraťte se na vás, jsme tu proto, aby se vám ta práce dělala lépe a aby když budete něco potřebovat, s čím vám můžeme pomoct, tak jsme vám to ulehčili a pomohli vám tak, abyste se mohli věnovat opravdu žákům. Ještě jednou děkuji za dnešní den. Poslední slovo předám paní vedoucí Térové, která by ještě ráda něco dodala, takže máte slovo a děkuju. Děkuju za závěrečné slovo. I my z ministerstva bychom chtěli všem zúčastněným i všem přednášejícím poděkovat za ty dnešní dvě náročné hodinky odpolední. Budeme vám držet palce, abychom to zvládli. Jsme vám samozřejmě ku pomoci. A jak jsem psala do toho chatu, bude tam na tom odkaze, jak zveřejněna vyhláška, tak ta metodika, zveřejníme tam i tuhletu prezentaci, případně i ten záznam. A pokud se budou některé dotazy opakovat častěji nebo budou vám dělat problémy, tak i tu metodiku budeme třeba postupně aktualizovat a doplňovat. Takže přeju pevné zdraví v tom nadcházejícím podzimním období a brzy snad někdy na viděnou a naslyšenou. Mějte se hezky.